keep on moving. Fire away. Peťa Hajek, Láďa Lukáš, Kuba Sudolský, Zdeněk Oldrok Konečný, tak. Aleš Oldrok Karpíšek. Tak dáme Lída. Si Easy Living, co ty na to? Easy Living. Staří, dobří, uriáši. Děkujeme moc krát, ale teď se tady Lída domluví, protože děkujeme moc krát, děkujeme za potlesk. A
Jak to je dopadlo? Tak schválně, kdo je tady Iron Man? Co? Budou housle, nebo co? Nebudou housle. Nebudou vlastně. Bude tady Iron Man Aleš. To musíte zpívat s náma všichni. Iron Man. Yeah.
byl Iron Man Old Rock, zvápené, teda všichni jsou od někud. Jeseník, Vápená, Černáuda. A teďka byste mohli se odstnout v ohni, přímo uprostřed. Into the fire. Dáme si pár plyn ještě, veď. Přátelé, dáme si pár plyn Into the Fire z Alba z roku 70. To bylo první album od Parku, které se dalo poslouchat. Da. To začíná vlastně, točí to. No, to bude ono. Smacker, walking proud as Parker, how they make that for you, you gotta, into the fire, you got it. Přátelé, teď bude konečně něco na uklidnění od kapely Pink Floyd. Zaspívávám Lída. Nádhernou skladbu, nádhernou skladbu. Máme tady Marečka ještě někde. Je tady Mareček, Kubíček. Kde je? Kde je? Pojď za mnou, Marečku, pojď. Pojď. Mareček byl můj žák. Marečku, pojď na paní učitelku.
krásný dobrý večer. Maran! Prosím vás, Liduška byla moje nejlepší učitelka na celém světě, protože ona věděla, že když si zapomenu housle, nebo noty, nebo úplně všechno. Yes! Ale jenom a to řekne, jenom klidně a to řekne, že jo? Tak, říkej, Marku, říkej. Ona prostě úplně přesně věděla, že nikdy nebudu jiný. Jo, já jsem zapomněl housle. Je přesně a... takový, jaký má být, já mám takovou radost vždycky, když ho vidím. OK, come on. Thank you.
Děkujem. Já jsem čekala, kdo ještě z Yes Blues přiběhne, ale tak nikdo nepřiběhl.